Takže ahoj ahoj, vítám vás u dalšího videa z hry Farming Simulator. Koupil jsem si nový kombajn, takže budeme prubnout. Jdem vymlátit ječmen. Takže vidíme teda, no, když si počkáš. Co jsem to koupil za plečku teda. Tady asi ne, no. Musíme tady hňapnout. No, koupili jsme klasa Lexiona, máme ještě ty horší dva. Ale už to chtělo něco většího. Tak jako, pamatuju si, jako dětské jsem tady tenhle kombajn měl jako model. Tam je stojí vláček. Takže zkusíme a uvidíme, ale co to je. Pojďme. Litr. Jdeme tady někomu na louku, takže to na sraní. Vidíme, jaký bude teda klasik. Tak, to drtí, obratě zdrtíme. Tady to pole nebude moc mít ani velký výnos, si myslím, bo jsem ho ani nepohnojil. Ale to zkusím, jaký bude teda klasik. No jinak kukuřice jak mi roste, to potom bude extrém, no, z toho kukuřice do bioplinky navalit, tak to bude zajímavé. Jak to zvládnu samotinky. No já budu rád za zvednutí a čak to znáte, no, krásné, to prošovat. Co to někomu líbí nebo nelíbí, je? Musím dělat balíky, protože se nějaké mám, ale mám ještě rozvolé víno, olivy, budu tam v písku.
sousedů a pak povolám ještě fulšiky, já mám do pomoci. Řádně.
Wow. Также был. Так, а мы 517 был. Svoji starou krásku. Ta mapa, to fakt vidím, co asi zatím po dlouhé době, co hraju farming, tak to asi zatím první mapa, která mě fakt baví, která je úplně parádní. Zase Slováci se činili, to je fakt nádhera. Někde tam dojeli ten první mapa, co nepůjdu pola. Tady to je, zmačka. Sel. Zvěrem někomu návuku. Velmi drahou, zemí tady je s ním. Můžeme to hrát docela zvě. Klasika, to se dalo čekat, že bude takhle jezdit jak v pitomu, co? No a jo. Pochopí, ne? No, to je asi vyhlačí dolazit. Zajedají pro ten třetí. Asi jo, ne? No, to je úplně prdelý.
You know, almost possible. Se pustíme tady do toho druhého pole a do té řepky, jo. Takže určitě bude další video z další žatvy. Mě babonu to přijde. Jsem hračka nás přešel, mám dostat do ní. Na první vylezem. Tady ještě ty hračky všechny nenašel. No. Hračka, jsem čekal, že jsem dám. Musí hnout, musím to dávat pitomec, publika. Pojď, pojď, to dáš, jo, počkej, ty vlečky jsou všechny plné, jo. Lisování zase, už to vidím. Je s tím klasem. Nabůř mi vlečku, proč ne? Zde vyhrali, jo. No a jsem zvědavý, jestli to utáhne ty čtyři vlečky. Jsem teda zvědavý. Jo, takovou chvíli jezdí za strany jak.
fazer a raposa. To 17 metrů, no, ať to má plno. A tady to nějak hodit. Jsem zrovna, jestli mám ty 4 vlečky uvezet. To si asi myslím, že asi ne. Zdravím se tu. Vůbec nepochopit, kdo tady má vymlátit. Měla inteligenci slavu, no to by tady zůstalo stát. No. Ten liter, kurde. No, no. No, to musí vlézat ten. Ten druhý. Stojí ruka.
jak dvě taková špica, že? Se mohou tady čekat. Úplně čekal, že mi tady zůstane taková špica, že? Byla. Tak, zavedu tady pro toho. Taková škoda, že ty moriny jsou všechny jako na kompaktu. Stíhám. Kombajně, já jsem si tohle jak. Чего? Já jsem fakt nazvědavý, jestli to utáhne ty čtyři vlečky, no. Je masaj. Aha. No jo, já k tobě nedojedu, ty vole.
přichytali. Tak si přehloubili akorát. Kdyby si fakt přejít, kde nechci. No, tak to musíme vycouvat teda. Já vám to jsem nedal vysypat, no. A, ani. Ale kdybych si v nastavení vypl to, no. Zničení. Prostě na to hlavu. Naftový. Za Turka. No, abys to nepovídal. Jo, to má zase plno. Jsem dala prdel, ale... vole. No, asi budeme se ještě přijde jeden od vozcí. Asi ale určitě. Počkám, kam se otočí. Já jsem zabral ještě jednoho dvostce, který přijede. Měle to na tu stranu, na kterou nechci. Samozřejmě. Z toho pláť,
mrknout. Když nejsou tak hlupí to ne. Malo ubrat. Taky stojí u kierovca, ne? Taky ne. Ty pojedeš, ty jsi daleko. Jemný dálky asi ne. Dám se za to dále. No to je ještě hličku, mám dobré. Už tam mám hlando ještě, ale za to dále. Čím je to nebo med pojebány. Čak jsem to odpřáhnul, ty vole. Neodpřáhnul. Zatím tu, pak tě zaparkuju někam. Sám těch tenkých gumách, ježiš, kam jak čumím dozadu. No tady. Ten má taky plný zasobník. Tak sype, no, tady mám tu půlku vlastně pohnojenou, tak to sype trošku. No. Tak, hlavně stojí taky. Zkusím hláček, jestli to vyškrabe ten kopec. Jenom pro vláček. No, vím, že má tu všetci plno zásobníky, no. Tak pojď zaber, masy. Ale to dáš, pojď. No, to jsem asi udělal blbost od toho masa a čtyři vlečky.
No a doufám, že se vám video líbilo, nebo líbí. Já musím končit, bo dneska to tu ukončím. A musím víceméně i končit, to je za chvilku jdu na noční, takže jdu do práce. Takže doufám, že se video líbilo. Já doufám, že jo. Budu se snažit ty videa dávat jako častěji. Bo už to mám takové volnější než přes ty prázdniny. Určitě teďko chci natáčet Callisto Protocol, takže uvidíme, jak mi to půjde, protože já na tady tenhle žánr hry her moc nejsem, ale vypadá to zajímavě a je to zdarma na storku, tak si to stáhnu a zkusím to zarubat, ale určitě bude další video z farmingu. To je tady práce požehnaně. A jo, budu rád za nějaký ten like, pokud chcete, tak odběr, nějaký ten koment a potom bych byl možná i rád, jak rozjedu kukuřici, což to nebude dlouho trvat, tak bych to chtěl flaknout a rozjet to, kdyby mi s tím někdo pomohl, protože já sám to asi nedám, to ještě uvidím, to bych po případě dal vědět. Kdybych chtěl, to bych si mohl přijít zahrát, no. Takže to je kukuřice, mám hafo. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo. Tak teda, ahoj, ahoj.